Dnes je 1. dubna, jaro letos přišlo do Jizerek s velkou intenzitou a my jsme přijeli opět do Oldřichova v Hájích, abychom vystoupili na Uhlířovu čapku, na jednu z nejvýznamnějších věží v oblasti Stržového vrchu. Při cestě na Uhlířovu čepici procházíme kolem velice zajímavých skalních útvarů, jako je sněhulák, gorila, oldříšek a skalní brána. Uhlířova čapka je místo, nebo jedno z míst zrození jizerskohorského horolezectví. Horolezci se o ní začali zajímat již na konci 19. století a již v roce 1891 se o tuto skálu zajímal jeden z průkopníků jizerskohorského horolezectví a horolezectví vůbec, nejenom v Jizerských horách, Adolf Gáler, který byl mimo jiné i známý liberecký fotograf a přišel se svým parťákem Willy Kálem pod tuto skálu a podařilo se jim na ní v září roku 1891 poprvé vystoupit, ovšem byl to výstup podle dnešních pravidel nesportovní, protože použili přehozeného lana a vlastně se dostali po tomto laně a po uzlech poprvé na vrchol. Bohužel Willy Kál zahynul v roce 1894 v Dolomitech, kde se stal obětí laviny a pak se jakoby na Uhlířovu čapku zapomnělo. Až po několika dalších letech, bylo to v roce 1904, přišli vlastně nová generace lezců, další lezci pod Uhlířovu čapku a vylezli 25. března 1904 vlastně poprvé sportovně a čistě Dříčským komínem na vrchol. Že byla Uhlířova čapka oblíbeným cílem horolezců už v minulosti, nám dokazuje tato unikátní pohlednice, která je zapůjčena ze sbírky jablonského sběratele Petra Kurtina. Byla vydána v roce 1913 a ukazuje nám horolezce na vrcholu Uhlířovy čapky a některé, kteří teprve dolézají po náhorní straně kolem desky. Ta deska je zde na památku Karla Gálera, který byl synovcem prvovýstupce a který se v roce 1906 zřítil z hory Festkogl v Alpách. A Uhlířova čapka byla poslední skálou v Jizerských horách, na kterou zde lezl a proto mu přátelé horolezci zde umístili tuto pamětní desku. Nyní se vydáme po stopách prvolezců tímto komínem, který měří 16 metrů přibližně, je nejištěný a prvních 8 metrů nám umožňuje klasické komínové lezení, skrýt se v komíně, rozpor, ale přibližně uprostřed nás komín vytlačuje do stěny, takže je tam takové ošemetnější místo. Cesta je poměrně dřivá. Rudolf Kauška píše ve své knize Wandern und Klettern, že to je jedna z nejtěžších nebo největších dřin v našich horách a doporučuje ji tělnatým lezcům jako odtučňovací kůru. Dneska nám přeje velice počasí, je teplo, takže krystaly nám budou držet, ale už jsme i absolvovali tento výstup mnohokrát nebo několikrát za deště a jednou jsme v komíně chytli i průtrž mračen a během jedné minuty vlastně se spustil obrovský liák, že nám tekla přes hlavu a přes ramena voda. Tento Dříčský komín je vlastně jedním z mezníků historie jizerskohorského horolezectví. Je to opravdu jedna z prvních cest, které zde byly vylezeny a Karl Kirchhoff, Rudolf Blumrich a Franz Solomon, kteří zde vylezli 25. března 1904, jsou braní v současném horolezeckém průvodci jako oficiální prvovýstupci, protože tu cestu vylezli sportovním způsobem. Karl Kirchhoff mimo jiné o více jak 10 let
po tomto provýstupu oblékl uniformu rakousko-uherské armády a nevrátil se z bojišť první světové války. Na Uhlířovu čapku vede v současné době mnoho dalších a velice těžkých horolezeckých cest, které zde zanechaly další generace lezců, ale Dřížský komín je pro většinu ze zdejších lezců, dá se říct, legendárním výstupem. Po dřivém výstupu stojíme na Uhlířově čapce. Její prostorný vrchol zdobí kromě vrcholové knížky také 2 metry vysoký železný kříž. Rozhled je velice pěkný. Na jednu stranu je vrchol Stržového vrchu a pod ním horní část Oldřichova v Hájích, Filipka, nad kterou je Olivecká hora, Poledník, Svědavská hora, pod ní je Ořešník vidět, v dálce vidíme i Paličník, Smrk a pod Smrkem Bílý potok, kousek Hejnic, rázně Libverda a kousek Raspenavy. Před námi jsou velice pěkně vidět horní a dolní Lysá skála a malá a velká frýdlantská věž. Za horní Lysou skálu dokonce vykukuje Nové město pod Smrkem. My teď jsme rádi, že jsme se zde mohli za tohoto krásného dne rozhlédnout a nyní slaníme a půjdeme se posílit na Hausmanku pečeným kolenem, které zapijeme žejdlíkem pivečka.